My jsme trigemně 25 let makali na tom, aby jsme se dostali až do tohohle stavu, kdy si můžeme dovolit stavět věci takové, které vám chceme dneska ukázat. Je to spojení ducha stavitelství, architektury a umění. Fragment představuje novou kapitolu nájemního bydlení a je výsledkem spolupráce developera Trigema s architektonickým studiem Kvarta Architektura a umělcem Davidem Černým. Originální stavba tak od počátku vzniká jako symbioza mezi architekturou, uměním a rezidenčním developmentem. Pro koncepci domu je zásadní otevřenost a transparentnost. Zvolená architektonická forma dvou ramen zbíhajících se do jednoho bloku odpovídá na lichoběžníkový tvar pozemku i charakter okolní zástavby. Určujícím momentem je i kontakt s historickou budovou invalidovny, na kterou reagují sochy Davida Černého. Dům podpírají celkem čtyři plastiky. Ruka, noha, dlaň a žena, které symbolizují lidské společenství a jeho schopnost vzájemně se podepřít. Každé město si zaslouží současnou architekturu. To, že se nám podařilo povolit tuhletu stavbu, kterou si myslíme, že by mohla být stavbou ikonickou, tak je svým způsobem zázrak. Bytový dům Fragment nabízí 140 plně vybavených bytů od 1+KK až po velkorysé mezonety s vlastními střešními terasami. Všechny byty mají promyšlené dispoziční řešení s důrazem na vysokou kvalitu, design i funkční řešení. Součást každého bytu je systém Smart Home Loxon, který nabízí ovládání domácnosti prostřednictvím jediného panelu a mobilní aplikace. Díky použití nejmodernějších technologií je Fragment soběstačnou budovou. Využívá zelené střechy, sběr dešťové vody i soustavu geotermálních vrtů s tepelnými čerpadly. Každý náš projekt představuje nový způsob, jak zažít bydlení ve městě jinak. Při jejich tvorbě se snažíme jít za hranice pouhého bydlení. Nevznikají tak jen obytné komplexy, ale promyšlené prostory, které mění charakter čtvrtí a kvalitu života svých obyvatel.